Knížka Největší přání, kterou napsala autorka Ester Stará a ilustrovala Daniela Olejníková, odkazuje svým názvem nejen k tomu, že každý z nás má nějaké přání a přání mají také děti, pro které je knížka určená. Ale jedno velké přání má hlavní hrdina toho příběhu, kterým je modrý koník. Modrý plyšový koník, který si moc přeje najít přítele, který by ho měl rád a se kterým by mohl zůstat. A my jsme tu knížku vytvořili nejen proto, abychom se mohli bavit o tom, jaká jsou naše největší přání, ale také proto, abychom učitelům pomohli otvírat s dětmi velké otázky o světě kolem nás. To znamená, že se spolu s koníkem vlastně díváme na místo, kde byl vyroben, díváme se na továrnu v daleké Číně a vydáváme se s ním taky po moři na velké zámořské lodi. Potom, když se dostane do hračkářství, tak se sám diví, že je kolem něj tolik hraček, že jich je určitě víc než dětí na celém světě. A my zkoušíme jít s dětma vlastně za hranice toho příběhu a hledat otázky a nechat je samotný, aby ty otázky hledali a ptát se, co na tom všem je dobrého a co špatného a co to sebou nese. A protože ta přání jsou spojená hodně s věcma, které jsou pro nás v životě důležitý, tak se díváme taky na to, co třeba znamená přátelství a co to znamená a jak vypadá, když má někdo někoho rád. A pokud jste zvědaví, jak to dopadne s koníkem a jestli on svého přítele najde, tak knížka Největší přání je tady pro vás.